Přátelé, já vás vítám u dalšího dílu autorského Let's Playe, kterým budem pokračovat v mých levelech, který vám tady ukazuju v rámci těch videí. Dneska se už podíváme na trošku složitější hru, a to na hru Quake 2, pro který jsem vytvořil vlastně akorát jeden level, když to tak vemu. Vlastně tenhle ten level konkrétně nese název Základna 2 a já tady hnedka na začátek upřesním, proč je tam ta číslovka 2. Já už v roce 2002 experimentoval s tady tím enginem Quake 2, protože jak víte, tak co jsem zatím dělal do Dooma ty levely, tak jsem se hodně snažil vytvářet takový nějaký sci-fi prostředí a takový nějaký zajímavý příběh se sci-fi tématikou. A když jsem potom objevil Quake 2, tak se mi ta hra strašně zalíbila, protože ta hra představovala přesně to, co jsem se snažil dosáhnout v těch svých levelech pro Dooma, případně do toho Duke 3D. Takže už v roce 2002 jsem experimentoval s Quakem a podařilo se mně vytvořit takový jeden malý kratičký level s jednoduchým názvem Základna. Bohužel jsem ho nedokončil, dokonce ten level nemá ani konec a proto jsem se ho nakonec ani nerozhodl vlastně natočit tady do těch Let's Playů, protože to nemá smysl. Já jsem se tam teprve seznamoval s tou novou technologií, kterou tyhle ty modernější enginy her používaly, kde už je možný vytvářet daleko složitější prostředí. A bohužel teda mě to nějak moc nechytlo a nakonec jsem se vrátil zpátky k Doomovi. Každopádně v roce 2004 jsem se rozhodl pro Quakea, protože, jak jsem říkal, Quake byl pro mě v té době úplně nejoblíbenější hra ze všech, protože to bylo parádní sci-fi, krásný prostředí, krásná grafika oproti Doomovi. Tak jsem se rozhodl vytvořit alespoň jeden level a navázal jsem na ten pokus z toho roku 2002 a vytvořil jsem jakoby pokračování, a to Základna 2. Proto je tady použitá ta číslovka 2, i když je to v podstatě vlastně můj první dokončený level, který má začátek i konec. No, v plánu bylo, že na tenhle ten level bude navazovat další levely, jenomže už v té době jsem začal experimentovat i s jinýma hrama, a obzvlášť pak samozřejmě s Chaserem, a jelikož Chaser mě přišel už daleko atraktivnější v té době, takže nakonec jsem pro toho Quakea udělal jenom tenhle ten jeden level. Je to trošku škoda, že jsem k tomu Quakeovi dvojce nepřišel dřív, protože opravdu ta hra mě neskutečně bavila a do dneška ji řadím mezi svý nejoblíbenější hry vůbec. No, ale to tak asi na úvod, co jsem vám chtěl říct. Ještě technická poznámka, hraju tuhletu hru na Steamu, dá se úplně bez problémů koupit. Pokud vás zaujme, tak si určitě kupte. Hraju to v rozlišení 1280x960, takže zase klasický poměr 4:3, ať to máme pěkně retro. A ještě abych možná trošku mohl zmínit ten příběh té hry, tak tady té hře vlastně jde o jakousi válku mezi zemí a mimozemskou civilizací, která se jmenuje Strogové. A tady vlastně v té hře, po celý ten příběh té hry vlastně spočívá v tom, že pozemšťani nebo pozemská armáda letí na tu domovskou planetu Strogu je definitivně zlikvidovat. Takže vlastně celá ta hra se odehrává na tom, na té planetě těch Strogů, který teda planeta se jmenuje Strogos. A já už jsem z tohle samozřejmě vycházel a chtěl jsem vytvořit takový nějaký příběh, který bude se odehrávat vedle toho základního příběhu hry. A takže tady se vtělíme do role nějakého bezejmenného vojáka, který prostě během té velké bitvy tady na tom Strogosu bude sestřelený a on spadne někde do té nějaké základny a bude se muset probít někam do bezpečí. No, a já už to nebudu protahovat a pustíme se asi do hry, ať z toho taky něco máte vy, ať tady do toho furt jenom nekecám. Já, jelikož už jsem ve hře, tak nemůžu tu hru spustit přes přibalený spouštěcí soubor, kterým se jinak ta hra běžně spouští, takže já ji teďka spustím přes příkazový řádek, takže tady si nacvakám název té mapy, jak se jmenuje ten můj level konkrétně, tady je to teďka map 01, protože už jsem tehdy počítal, že budu pokračovat i s dalšíma mapama, bohužel už tomu nedošlo, no a dám enter. Ano, název mapy je vstup. Aha, teď se nám to... Tak.
No, byli jsme sestřelený, seskočili jsme padákem dolů, dostali jsme se tady do toho nádvoří a naše stíhačka tady spadla na strop, tady to je základny a explodovala. Takhle nějak to bylo myšlený v tom příběhu, tam to bylo tak trošku krátce popsaný. Mě teďka tady hlásí, že mám nějaký úkol, takže se koukneme, co máme za úkol. Aha, to ne, tak počka, to byla F1. Aha, dostaň se do základny, takže úplně jednoduchý cíl. Jinak si můžete všimnout, že hraju to na obtížnost medium, takže střední obtížnost. A sami vidíte, že z počtu nepřátel ten level není nějak extra dlouhý. No. No, jak můžete vidět, tak asi... proč mě ta hra tak zaujala? Protože samozřejmě oproti Doomovi nebo Dukeovi 3D, tak tady ten engine toho Quakea 2 už využívám. Moderní efekty, má tady stínování, používá nasvětlení klasicky přes barevný světla. To všechno v podstatě už nabízely tyhle ty hry od Quakea 1, potažmo od Quakea 2 až prakticky po současnost, tedy ty technologie se používají. No, já jsem na tom se zdravím dobře, takže lékárničku nepotřebuju. Aha, potřebujeme modrý klíč. Tak si půjdem pro modrý klíč. Tam to celé exploduje tady furt. Tak, máme našeho prvního stroga zastřeleného. A je, to byl nějaký. To byl nějaký poplačný mechanismus. Takže tady už se taky dali takhle vytvářet pohyblivé objekty a samozřejmě dalo se skriptovat velice jednoduše, ale dalo se skriptovat, že jste mohli spouštět takovýhle nějaký události, když to tak řeknu. To musím proběhnout, protože... Aha, tam je... Tady je brokovnice, ale tam se teďka nedostanu. Musím se zastřelit. Ajajajajaj. Já už tuhle tu hru strašně dlouho nehrál. Tady se vypne alarm, výborně, už je klid. Já pak tam vyskočím. Strašně dlouho jsem to nehrál a tenhle ten můj level už opravdu dlouho ne. On hrál možná někdy, když jsem ho vytvářel akorát. Tak, sám nevím už přesně, jak to tady je. Víte, že už ten Quake podporoval i takovýhle jednoduchý částicový efekty. To bylo pěkný, tamhle vidím nahoře munici. Výborně. To se bude hodit. Co pak tady mám? Aha, tam se nedostanu. Tak tam budu muset nějak přeskočit. Jo, to jsou dlouhý skoky. Nedoskočím teďka. Hned na začátku takhle. Takovýhle psí kusy. Ježišmarja, já tam snad ani skákat nebudu. Jinak tím designem toho prostředí jsem se samozřejmě snažil co nejvíc přiblížit... Nejvíc přiblížit tej původní hře, aby to do toho zapadalo, do toho prostředí. Tady se takhle dá krásně rozstřelit tahle ta černá bedna. Můj taky si všimnou, že už se tady dají používat zvuky různý. Takže můžete slyšet, že to prostředí není v Doomu, jako v Doomovi, prostě takový jednotvárný. Teda ale, měl bych si hlídat zdraví. Nejsem na to moc nějak dobře. Jo, ještě tady jeden čekal. Lékárně. Aha, tajné, našel si tajné místo. Vidíte, to už jsem uměl udělat i česky, napsat. Protože to se dalo napsat přímo do toho skriptu, co se tam má objevit za text, tak to stačilo napsat česky a bylo to. Aha, tady je nějaký kontrolní a tam jsou nějaký laserový paprsky, takže tam nepůjdu. No a sami jako můžete vidět, že prostě díky tomu barevnému nasvícení a různým barevným materiálům, těmhletěm texturám, bylo opravdu lepší, možný udělat daleko zajímavější prostředí než v Doomovi nebo v Dukeovi. Skutečně mě opravdu do dneška mě mrzí, že jsem k této hře přišel až tak dlouho, protože samozřejmě... A
samozřejmě tato hra vyšla už v roce 1998 a ve své době měla obrovskou komunitu fanoušků, kteří vytvářeli vlastní levely. Tohle do té hry, stejně jako do Dooma nebo do Duke 3D, vzniklo neskutečné množství různých modifikací a různých přídavných balíčků, přídavných misí a trošku mě mrzí, že jsem tuhletu dobu prošvih, protože jak je ten Quake 2 pro mě srdcovou záležitostí, tak bych do něj rád vytvořil spoustu zajímavých levelů. Bohužel už se k tomu nedošlo, protože jsem k tomu přišel pozdě, ale tak jsem aspoň vytvořil tenhle ten jeden level. No, tady to červený nasvícení a opravdu se dali už dělat daleko lepší prostředí než v tom Doomovi. No tenhle ten má granátomet. Tady celkem zajímavý jste si mohli všimnout, že Quake 2 nepoužívá přímo partikly nebo nějaký částicový efekty pro výbuchy, ale že ty výbuchy jsou udělaný jako trojrozměrný model. Je vidět, že samotní tvůrci s tady tím trošku experimentovali a snažili se... Aha, další tajný místo a máme kulomet. Že samotní tvůrci experimentovali s těma technologiemi a snažili se vytvářet třeba tyhle ty efekty těch výbuchů právě trojrozměrně. Což nebyla asi zrovna dobrá cesta, protože v dnešní době se zase zpátky používají klasický kreslený nebo ty textury, které jsou víceméně jednostranný, plochý, ale díky moderním technologiím vám to ani tak nepřijde. Tadyhle vím, že se dá tamhle nahoru dostat pro tu munici, když si posunete tenhle ten výbušnej sud, pokud si ho teda nezničíte, což se mi taky už občas párkrát stalo, když jsem to hrál dřív. Protože samozřejmě se dá takhle vyhodit do vzduchu. Tady nám bliká, jo taky, co třeba nebylo možné udělat pořádně v Doomovi, tak tady šlo už udělat takovéhle různý efekty světel, že mohly blikat nebo pulzovat. No, prostě daleko víc možností tato hra nabízela přirozeně, než ty starší Doom a Duke 3D. No, tady opravdu můžete vidět hodně silnou inspiraci právě tím příběhem Quake 2 nebo tím prostředím té hry. Tohle to vypadá na nějaký mezihvězdný transmitér, nevím, co by to mohlo být, nějaká anténa pro vysílání. Aha, tam je nějaký velký obr. To se mi ani trošku nelíbí. Kolik pak mám nábojů? 250, no tak to bychom ho mohli ustřílet. On má raketomet, na toho pozor. Jinak, jak asi vidíte z toho zezření těch nepřátel, tak strogové jsou takový kybernetičtí nepřátelé, nebo taková rasa, která kombinuje... Aha, tady se to zavřelo silovým polem. Ajajaj. Budeme se najít nějak cestu. Každopádně, pokud znáte seriál Star Trek, tak ty strogové jsou hodně podobný Borgům, což je taková kybernetická rasa, která vylepšuje biologický těla je různýma implantátama a technickýma zařízeníma. Aha, to jsme deaktivovali žlutý nebo oranžový, jo, to je tohle silový pole. A můžete vidět, že to pěkně mluví, že to mluví teda sice anglicky, ale že to taky už na rozdíl od těch starších her umělo mít takovýhle nějaký mluvený slovo v té hře. Tak, a teď jsme něco deaktivovali a já vůbec nevím co. Možná ty žlutý, ty paprsky možná. No ty, ale to se mě říkám strašně líbilo v tom Quakeovi dvojce to prostředí. Já jsem tady se snažil to v rámci možností napodobit, ale musíte, vím, že to tak nevypadá, že to tady se hodně zdáleně podobá. No tak podobá se to, ale není to nic dokonalýho, ale musíte brát v potaz teda, že tohle to byl víceméně můj první začatý a dokončený projekt do Quakea 2.
A taková malá zajímavost, když potom vyšel Quake 4, který už funguje na engineu Duma 3, takže s těma moderníma efektama a s dynamickýma stínama a s dynamicky nasvícenýma texturama, tak jsem tenhle ten level začal předělávat právě do engineu Quake 4. Protože Quake 4 stejně jako Quake 2, samozřejmě, on to trošku nedává smysl. On je Quake 2, to je tenhle ten příběh s tou válkou těch strogů. Pak vyšel Quake 3, který s ním vůbec nemá nic společného a je to víceméně multiplayerová střílečka. A pak vyšel zase Quake 4, který navazuje tady na toho Quake 2 příběhem. Takže já jsem samozřejmě, když už jsem říkal, že Quake 4, nebo Quake 2, že už je na mě moc starý, že už do něj asi nemá smysl vytvářet nový levely, tak jsem říkal, že bych možná mohl zkusit vytvářet levely do Quake 4, které i na dnešní poměry furt vypadá dobře. Tak jsem začal tenhle ten level předělávat do engineu Quake 4. Jenomže jsem to tak nějak už nedokončil, ono tam je takový trošku komplikovaný. Každopádně, jo, tadyhle. Tadyhle se nám to otevřelo. Takže jsem... Aha, tady nám to celý nějak explodovalo. Aha, pěkně. To vypadá pěkně docela. Na ty poměry toho engineu. Každopádně do toho Quake 4 jsem to ještě nedodělal, no nevím, jestli to někdy dodělám. Na jednu stránku bych docela rád, protože celý level už víceméně hotový až na pár částí, jenomže ono to je takový, jo, říkám, nejsem na ten engine zvyklý. Ten editor není zrovna nejjednodušší a zároveň tam je dost důležitý zachovat nějaké parametry těch textur, protože jinak to vypadá blbě. Ono to vypadá blbě, protože ty textury, jak jsou třeba těma světlama osvícený, tak kolikrát, když to máte špatně dorovnaný, tak to nevypadá vůbec dobře. Aha, tam se takhle nedostanu. Takže nakonec jsem z toho plánu ustoupil, ale možná bych to někdy... A tam se nedostanu. Možná bych to někdy rád dokončil. Jinak samozřejmě, pokud chcete zahrát ten původní level takhle, jak ho tady vidíte, tak si ho můžete stáhnout z mých stránek. Doommap.cz a nebo si počkat teda, jestli někdy dodělám tenhle tu předělávku do toho Quake 4, protože docela by to stálo za to. Možná bych to mohl natočit jako let's play a ukázat vám, co jsem dokončil a co jsem ještě nedodělal. Vypadá to zajímavě, protože to prostředí je daleko detailnější. Tak, ale já vůbec nevím, kam jdu, já tady kecám a... Aha. Aha. Jo, ale to jsme tady, jo, tam dole jsme byli. Jo, a tady je karta. Výborně. Tak. Tady mám skočit dolů, nebo tamhle ty dveře jsou zavřený? Není tam nějaký secret, není. A i na tu hru mám strašně krásné vzpomínky, opravdu, když jsem tehdy znal jenom Dooma, anebo Duka 3D, tak když jsem nakonec přišel k tomuhle, a já si pamatuju, to je taková vtipná záležitost, já jsem tuhle tu hru hrál ještě na nějakým úplně starým počítači. V té době teda už samozřejmě počítače byly na jiné úrovni, ale já jsem měl nějakou starou šunku. To byla nějaký Pentium 200, na kterým jsem rozběhnul tak toho Dooma, nebo maximálně Quake 1 stěží. A Quake 2 prostě jsem nějako rozběhnul, ale pamatuju si, že aby ta hra šla plynule, tak jsem musel vypnout úplně zvuky, že jsem to hrál úplně bez zvuku. A navíc to neumělo ještě, protože ten počítač neměl nějakou extra grafickou kartu, tak neumělo to barevný nasvícení, takže všechno to bylo v takovým tom bílým nádechu. Ty světla nebyly barevný, vypadalo to trošku jako lepší Doom. A vím, že abych to nehrál úplně potichu, tak jsem si do toho pouštěl soundtrack k Disco příběhu, no? To si asi říkáte, co jsem za cvoka. Tak jsem u toho poslouchal Michala Davida a to už mám tak, já jsem tu hru v tomhletom provedení hrál tolikrát, že opravdu, když teďka slyším Michala Davida někde v rádiu, nějaký ty písničky z těch 80. let, tak první, co se mě vybaví, je Quake 2. Takže to je taková vtipná záležitost, takhle, když jsem to hrál poprvé,
Samozřejmě jsem nevěděl, že ta hra má svůj vlastní soundtrack, který měl být někde na CDčku, jenomže já jsem tu měl samozřejmě nelegální kopii někde vypálenou, která dokonce neměla ani filmečky, protože tahle ta hra má předrenderovaný filmečky, který vyprávějí ten příběh, to já jsem neznal, já jsem hrál úplně nějakou oškubanou verzi, jenom čistě prostě tu hru, bez těch okolních věcí. No a takhle jsem tu hru hrál, to docela zajímavý, no. Teďka nám tady žádná hudba nehraje, protože nemám, vlastně ani nevím, jak to na tom Steamu funguje, jestli se tam dá pustit. Takže máme modrý klíč? Aha, máme. No, akorát koukám, tady takhle, ta obloha je dobrá, a tady přesně jak to, jak jsem říkal v tom Doomovi, jak jsem se nechal inspirovat u toho Fortu 4, jak jsem tam přimaloval ty antény, tak tady to třeba zrovna tak není vidět, ale ono takhle, jsou tam různý ty oblohy v tom Quakeovi, jak postupujete hrou, tak se mění to prostředí i na tom pozadí a jsou tam takovýhle různý antény, a nebo je tam taková mega zbraň. Ale já jak tady koukám, to je docela zajímavé, že tady mám nedorovnanou tu texturu, to je takový divný, protože já si pomínám, že to bylo v pořádku na tom původě. Možná, že ta Steamová verze toho Quakea 2 má nějaký problém, nevím. Jdi na to, to je hláška. Jo, tady takový točící se větrák. To taky se nedalo moc v Doomovi udělat, jak víte. Aha, teď máme skočit dolů. Ajajaj. Tyjo, ale tady je tma, že nic nevidím. Kam mám jít? Aha. Se nám rozsvítilo, výborně. A tady nic? Asi nic. Aha. Pěkně. Tyjo, nějaký zemětřesení. Ojeje. Jo, a my se tady tou nějakou větrací šťachtou máme dostat do té základny. Pravděpodobně. Mhm. Tyjo, tady jsem se nechal ho, nevím, čím inspirovat, ale vypadá to zajímavě. Takový potrubí. Aha. Nevím proč, ale vždycky mě přišlo, jak tyhle ty nepřátelé vykřiknou, tak mně to přijde vždycky jako čest prase. Jako, nevím, co to má být. Ale nevím, co to říká. To mě když tak řekněte, napište do komentářů, jestli to něco znamená, nebo tam slyším jenom to, co chci slyšet. No nic, no a tohle je celý, bohužel, víc jsem se asi nezmohl navíc a pak na to měl navázat další level, který jsem dokonce začal tvořit, ale z nějakého důvodu jsem na to konec tu práci na tom přerušil, pravděpodobně právě proto, že jsem se dostal k tomu Chaserovi, protože to už byl rok 2004 a Chaser vyšel v roce 2003 a já myslím, že už v tom roce 2004 jsem začal experimentovat s Chaserem. Já jsem taky na začátku říkal, že tenhle to experimentoval s těma novýma technologiemi, že to byl tenhle ten Quake 2. Což je pravda, v roce 2002 jsem vytvořil právě ten nedokončený level, tej základna 1, jak by se dalo říct. Ale ještě než jsem potom vytvořil tenhle ten level, který jsme si teďka tady ukázali, tak jsem mezi tím vytvořil level, který byl pro hru Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast, což je hra z roku 2002. A tenhle ten level, už, bo tady ta hra běžela na engineu Quake 3 Arena a to už bylo takový podobný technologie, jako má Quake 2. A takže ve skutečnosti první level s tady tou technologií, tady těch brushů nebo brusů, nebo já nevím, jak to mám nazvat, jsou to prostě takový kvádry, z kterých stavíte ty levely, stavíte to prostředí, zdi a různý ty, prostě ty objekty v té mapě, tak už jsem poprvé vlastně to tvořil právě pro ten Star Wars, pro tu hru. No a to si právě ukážeme v příštím díle autorského Let's Playe. Já jsem nejdřív chtěl ukázat tady právě tu základnu 2, protože Quake 2 je samozřejmě starší hra než ten Star Wars Jedi Knight 2. No ale v příštím videu si určitě ukážeme ten můj první level právě na tomhle té technologii, který jsem dokončil. První level a zároveň poslední pro hru Star Wars Jedi Knight 2. No, jestli se vám to líbilo, určitě si to stáhněte, když tak si mě taky dejte do odběratelů, pokud mě ještě neodebíráte na YouTube, dejte případně like, napište svůj komentář nebo nějaký připomínky, nebo já nevím, jak se vám třeba líbil Quake 2, jestli jste ho hráli,
určitě něco tam napište, já si všechny komentáře přečtu a když bude co odpovědět, tak i určitě rád odpovím. Tímto se s váma loučím, jsem rád, že jste se vydrželi koukat tady na ten krátký let's play, ono to opravdu není moc dlouhý. No a budu se těšit příště u toho Star Wars, mějte se krásně, čau.